například ve starém zákoně takový Jozef nebo Daniel se sny počítají a oslovují výkladem těchto snů samotné vlaře. Svatý Jozef, jak se říká, na základě snu u do Egypta a poté se na základě snu zase vrátil. Čili není možné tyto jevy negovat, popírat nebo zesměšňovat. Je potřebí pouze zvolit vhodné současné formy. Proto, když ty vhodné formy v dějinách Izraela nastaly, byly tyto staré formy odloženy nebo odstaveny, ale nikoli znehodnoceny. Jak nastoupí třeba jasné prorocké slovo, není již potřebí žádného játropravectví, nebo věžby z letu ptáků, jak to bylo u starých Římanů. Ale není vyloučeno, že by něco z těchto starých obyšejů a rituálů přetrvávalo nebo nalezlo nějakou aktuální podobu i v životě současného moderního člověka. Poněvadž to sváteční a rituálně především to sváteční, jak ukazuje Eliade a jiní myslitelé, respektuje i zcela moderní člověk. Narozeniny, velký svátek, oslava sportovců, velký svátek, Vánoce, i když se na ně nevěří, Ježíšek a tak dále, i pro sekulárního člověka znamená jakýsi zářez, nějaké zastavení, nějakou otázku. Překračují tato znamení a probíjejí se k tomu, čemu říkáme víra. Víra tedy nesplývá s náboženstvím, ale má četné náboženské konotace. Víra je vítězstvím nad pověrou, ale staré rituály a obyčeje nemůžeme nazvat pověrou. Pověrou je něco zcela jiného. Či tady je souvislost mezi vírou a náboženstvím? Víra nikdy nesplývá s náboženstvím, není také odvozena přímo od mýtu, není odvozena od rituálu a obřadů, ale přesto s těmito prostředky počítá. V každém rituálu, také křesťanská církev má své rituály, je možné vytušit záblez toho, co tento rituál přesahuje, co míří výš. To je to, co nazýváme rozměrem transcendentním. To znamená rozměrem, který ukazuje na nás na samotné, nad danou skutečnost, ve které žijeme, nad daný stav. Je to Jakýsi skok. A tento skok víře je pravděpodobně specifický právě pro židovství a křesťanství. Tento skok zabraňuje, aby se z náboženství, natož z víry, stalo nějaké magické zařízení, které nám automaticky řekne jako dobrý počítač, co je pravda nebo co není pravda. Na českém rozhlase 6 posloucháte hovory o víře a naším dnešním hostem je profesor religionistiky Milan Balabán. Já jsem se vás jako religionisty chtěl zeptat, když tak bádáte o těch různých náboženstvích. Upřednostňujete nějaké z nich? Vybral jste si nějaké? Čemu věří religionista? Podle toho, jakého typu religionista je, čestanský religionista vychází z dané tradice, která je mu nejblíže to znamená z křesťanství v návaznosti na židovství. Ale to neznamená, že by se neměl podívat za hranice křesťanství a židovství. Existují jiné náboženské soustavy, zvláště dáno východní, hinduismus, buddhismus, taoismus, které jsou velice pozoruhodné, ale křesťanský religionista čelí dvojímu nebezpečí. Nedovolí, aby křesťanství a židovství splynulo s nějakým jiným systémem, aby se zde vytvořil nějaký synkretismus, to, čemu se říká neodborně guláš. To je první nebezpečí. A druhé nebezpečí je, že křesťanský religionista a vůbec náboženský člověk křesťanského rázu nebude brát tyto soustavy vážně. Každý laik se řekne a to, pán Bůh když zjevil všechno v Kristu, zapomněl na ty miliony buddhistů, kteří pěstovali své náboženství a svou filozofii po celá dlouhá staletí? Odpovědí je ne, nezapomněl. A dneska už je opuštěna ona cesta, která říká, že jediné zjevení je zjevení křesťanské, nebo že lidé mimo křesťanství a židovství se dovědí o tom pravém náboženství, eventuálně o víře, pouze misijní cestou. Vyšleme tam misionáře. Ti z části pomřou, z části zůstanou a z části se jim podaří přesvědčit ty pohany, aby se dali na pravou víru. To je dneska pokládáno za kuriozní a směšné. Tak to není. My jsme povinni naslouchat jiným náboženským soustavám a načerpat a vybrat si z těchto soustav to, co podle našeho současného přesvědčení je živné a nosné i pro křesťanství. Například v buddhismu je to meditace, koncentrace, eventuálně yoga. Yoga dnes už nepatří pouze zástupcům východních náboženství, ale také křesťanství. Je mnoho křesťanských joginů. Proč duch a tělo spolu velmi úzce souvisejí. Křesťanská církev i židovské společenství vědí, co to je mystika, co to je koncentrace, kontemplace a různé názvy pro celý tento proces, kdy se člověk dívá sám do sebe, a stává se jakýmsi geologem a odkrývá různé vrstvy svého poznání, až dospěje k tomu, že Bůh a člověk v podstatě tvoří jakousi jednotu. Toho si byl vědom i Martin Buber, kterého nemůžeme podařívat, že by nahrával jiným náboženstvím. Ale Martin Buber říká ve své nejslavnější knize Já a ty, že Bůh je něco, co je nutné věřit osobním zájmenem ty. A toto ty se týká člověka, pro kterého můžeme zvolit jiné osobní zájmeno, a to je já. A toto ty a já podle Bubra tvoří nerozlučnou jednotu. A s buddhismem, říká doslova Martin Buber v této knize, můžeme učinit několik kroků. To už je velmi významné. A to musím dělat také dnes. Mí rodiče by se velmi vyděsili, kdyby věděli nebo tušili, že si bude vážně hovořit s buddhismem nebo s taoismem. Poněvadž tak, jak oni byli vyučeni, tak, jak byli vychováváni v rodině, toto všechno spadalo do temné zóny zvané pohanství. Ale já jsem přesvědčen jako religionista, že žádné pohanství neexistuje v tom našem fanaticko-křesťanském slova smyslu, že jsou to jiné sféry, které třeba preferují jiné hodnoty a tyto hodnoty jsou pro člověka nezbytné a nutné. Proto si myslím, že rozhovor s jinými náboženskými soustavami je něco velmi užitečného. Já bych se zastavil na chvilku u toho, jak jste říkal, že vaše rodiče by se divili tomu, co se děje dnes a navázal na to takovou otázkou, jestli se tedy víra nějakým způsobem vyvíjí. Jak jsem zpočátku naznačil, o vývoji víry nemůžeme mluvit. Víra je něco stabilního, ale víra má různé formy, které mohou být od sebe velmi odlišné. Formou víry může být například chození do kostela, to znamená s Eliadem řečeno pohybování se ve svátostném prostoru, ale může to být také zážitek všední zážitek všedního člověka ve všední čas, který nemá žádné konotace s posvátným. I civilní člověk se ocitne na hranici života a smrti. Najednou si klade jiné otázky. Tito lidé potom se ptají, je horizont našeho života konečný, nebo je zde ještě nějaká jiná dimenze, se kterou jsme nepočítali jak náboženský, tak nenáboženský člověk zůstává člověkem a člověk jako takový je rudimentálně náboženský, když to náboženství si třeba neuvědomuje, anebo praktikuje to náboženství úplně jinak. Čili odpověď je, podoby víry se vyvíjejí, nebo jsou různé. Ono to slovo vývoj je hodně zavádějící. Víme, co to znamená evoluce, evoluce Darwinova, kritikové Darvína, nové pojetí vzniku světa, velký třesk a podobně. No já to myslím tak, že to, jak se vyvíjí lidské poznání, to znamená, že to, čemu dřív lidé věřili, že já nevím, způsobuje Bůh, že je třeba blesk nebo hrom, tomu dnes už lidé nevěří. To znamená, že se nějakým způsobem i vyvíjí jejich teda jak poznání, tak i to, čemu věří. Jenže v tom základním se to poznání příliš nevyvíjí. Základní poznání je, že jsem člověk, mám úkol, někam směřuji, na něco sázím a podobně. Čili to zůstává, ty tzv. kantovské otázky, kdo jsem, kam směřuji a podobně, ty zůstávají v platnosti stále. Proto já bych nemluvil o vývoji nebo vyvíjení, pouze o různých formách, poněvadž už ve starověku byly i moderní formy v novověku mohou být zastaralé formy. Ale je pravda, že ta víra musí být prezentována aktuálním jazykem, tak, aby všichni, nebo potenciálně všichni, rozuměli, o co jde. Nemluvím tímto aktuálním jazykem, je to tak, jako bych jako Číňan v České republice velmi vášně oslovoval lidi na Václavském náměstí a divil bych se, že mě nikdo nerozumí. Jak to, že mě nerozumí. Je to dáno tím, že on mluví čínsky a musel by mluvit česky nebo mít nějakého překladatele, tlumočníka, aby mu člověk na Vasavaku rozuměl. Proto se musíme velmi vážně ptát, zdali ty formy víry, které stále užíváme, ty podoby víry, jsou věrojatné také pro člověka, který je, jak říkali staří otcové, extra ekleziam mimo církev. Je-li spasení dáno jenom tím, že člověk se pohybuje v okruhu církve. Extra ecclesiam nula salus. To byla stará zásada. Mimo církev není žádné spásy. Novou zásadou je extra ecclesiam una salus. Kristus. Mimo církev je zde jenom jediná naděje, jediné spasení a to v Kristu. To zahrnuje i takzvané všechny nevěřící. Dá se říct, že existuje nevěřící člověk? Podle mě se to říct nedá. V Evropě jsou všichni křesťané, i když třeba velmi odlišní, nebo upadlí, nebo odpadlí, ale prostě každý člověk svým způsobem věří, jak jste sám naznačil, i když toto to víru aplikuje nebo rozumí jinak než člověk, který chodí do kostela ale nevěřící, to je pro mě paradoxní výraz. Jak to, že nevěřím? V Sovětském svazu hned po revoluci, která proběhla roku 1917, byly uspořádávány velké debaty mezi křesťany a nevěřícími. Tyto debaty byly ještě povoleny a jsou zaznamenány některé výroky pozoruhodné. Já ve vašeho Boha nevěřím. A na to Křesan odpověděl, ten vedoucí té skupiny. V koho, že to nevěříte? A on řekl, v Boha. A on řekl, no, tak tady to máme, že? Je to negace. Ale vy vycházíte z toho, že Bůh je proto, proti němu, vystupujete. Kdybyste byl správný ateista a správný nevěřící, tak by to bylo úplně lhostejno. Na takové věci byste se nereagoval. A to je jedna z ukázek toho, že každý člověk má zanechty víru, nebo má zanechty alespoň nějaké náboženství, které ukazuje nad něho samotného. Ať se to uvědomuje nebo neuvědomuje.